Dámy a pánové, přeju vám dobrý večer. Doufám, že nás vidíte i slyšíte. Dnes jsem ve Zlíně. Jsem tady s badatelem, spisovatelem Martinem Lavajem, se kterým se chci bavit o jedné z největších záhad, kterou jsem mohl taky malinko přičuchnout, protože jsme si o ní povídali, když jsme spolu hledali měsíční šachtu. Někteří diváci si pamatujou naší slavnou vyplavenou výpravu z jara roku 2019, mám pocit. Technická poznámka, zaznamenal jsem tady na chatu, že se vám to nějakým způsobem seká. Tady to vypadá, že odsud signál odchází. Pokud si chcete dopřát kvalitního záznamu, tak když to bude zlobit i dál, tak udělám to, co vždycky. Vezmu tady nahraný záznam a nahraju ho jako samostatný video. Pojďme už ale k tématu. Martine, měsíční šachta necháme ji dneska úplně stranou. Ty jsi napsal knížku, kdo zavraždil účastníky Ďatlovovy expedice, kde si vlastně shrnul veškerý tehdy známý poznatky o Ďatlovově expedici a teď prozradím, v přípravě je další knížka, ale než se začneme bavit o ní, někteří diváci vlastně možná o Ďatlovově expedici moc neslyšeli, respektive asi slyšeli málo. Pojďme si říct, kde se to stalo, co se stalo a co je na tom tak záhadný. No, když to shrneme, tak v roce 1959 v Rusku na Urale se vydala do hor na prázdniny v zimě výprava 10 študáků. Vyrazili na prázdniny na 14 dní s tím, že se budou toulat po náhorních plošinách, po lesích, po zamrzlých řekách Lozva a Auspia, vystoupí na nějaké vrcholy a vrátí se v pohodě zpátky. Trošku se zocelí, oni měli v plánu tu výpravu uspořádat i kvůli tomu, že chtěli potom se vydat ještě severněji, čili byla to taková příprava na další, ještě drsnější putování. No a vydali se do těch hor. Putovali z dnešního Jekaterinburgu, což byl dřívější Sverdlovsk. Putovali asi 650 km na sever, cestovali nejprve vlakem, potom malým autobusem a nakonec na korbě nákladního vozu a dostali se až do míst, kde vlastně ta civilizace jako kdyby končila. Připnuli si lyže, vzali si na záda těžké batohy a vydali se po zamrzlé řece Lozva směrem na sever. Putovali, snažili se vystoupat na náhorní plošiny, no a tam se utábořit, jak se říká. No a stala se taková věc, že ve chvíli, kdy se měli vrátit, po těch 14 dnech, tak se nevrátili. A zjistilo se, nebo lépe řečeno, všichni čekali zprávy o té expedici, jednak, že se ozvou telefonicky, případně nějakým jiným způsobem. A oni se neozývali, byla uspořádána záchranná výprava a ta zhruba po 14 dnech objevila stan a zjistila, že je polorozbořený, že je opuštěný, že tam nikdo není. No a začali je hledat. Začali je hledat, to se dělo na úbočí tzv. Mrtvé hory. No a našli je, ale bohužel teda mrtvé. No. No, tam je ovšem třeba říct, že to nejdivnější, co na tom je, je ten způsob té smrti, té devítičlenné expedice, protože ono to vypadá, že skoro každý z nich měl jinou příčinu smrti, že podle toho, co se zatím o tom ví, tak to vypadá, že oni velmi rychle utekli ze stanu, nevíme proč, potom se nějakou dobu kolem toho stanu pohybovali, zase nevíme proč, potom se uchýlili z té pláně, na které se ustanovali, tak se uchýlili do lesa, kde se nějakou dobu asi sledovali ten stan, co se kolem něj děje. Tam vlastně se našlo několik mrtvých, oni si tam ještě proměňovali oblečení, protože ta těla nalezená byla v různě proházených svršcích. Potom někteří se vydali zpátky k tomu stanu a umrzli cestou zpátky ke stanu a část z nich se vlastně
odebrala ještě zase dál od toho stromu, ty asi zemřeli jako poslední, byl tam pokus o nějaký záhrab, kde se pokusili jako přežít, nepovedlo se to ani jednomu z nich, ale co se vlastně mohlo jim stát, že vlastně, že se oni, to vypadá jako kdyby zešíleli, že se chovali naprosto, naprosto nelogicky. To je jedna z hypotéz, že zešíleli z nějakého důvodu. Jak jsi to shrnul, tak je to docela komplikovaný případ, který má skutečně tu jednu největší podivnost, že oni rozřezali stan zevnitř a uprchli takřka neoblečení do zimy. Tam bylo nějakých minus 25, minus 30 stupňů Celsia, pravděpodobně tma, a šli kilometr a půl k lesu hlubokým sněhem. A našli je dole, jak si říkal, s různými zraněními, neobvyklými, byli zmrzlí, to je celkem pochopitelné. Dva z nich měli rozdrcené hrudníky, měli rozdrcené hlavy, měli údajně podivnou barvu kůže a jedna ta holčina, Ludmila Dubininová, té chyběl jazyk, neměla oči, chyběla jí spodní část čelisti v podstatě. Je to celé takové zamotané. Jo? Byli ohořelí ti první dva, Krivonišenko, Dorošenko. Je to děsuplný příběh, takový jako docela horor, možná právě proto je to v současné době tak populární. Ale je to horor, který nemá jako kdyby závěr, nemá rozuzlení, do dneška se neví, co se tam pořádně stalo, i když už spousta jednak oficiální místa se snažila vysvětlit, co se tam stalo, baratelé, do dneška to už je 61 roků, 62 let v podstatě, tak se snaží získat nějaké nové údaje a zjistit, co se tam stalo. Doposud to nikdo neví. No. Ta první část té výpravy byla celkem normální, oni cestovali tou pustinou. Záhadné to začíná být od té chvíle, kdy opustili stan a teď se neví, co se tam dělo. Řekl bych nebo připomenul, že se podařilo získat celkem hodně materiálu z té jejich výpravy. Oni měli hodně foťáků sebou, hodně fotili, každý z nich si psal deník, no a tam zaznamenávali všechno, co se událo. Samozřejmě z toho posledního dne, což je 1. únor 1959, tak tam už poznámky chybí a můžeme jenom spekulovat, co se stalo. Ty jsi tady zmínil, že vlastně opustili stan a běželi, nebo lépe řečeno pobíhali zmateně kolem dokola, prchali dolů jako kdyby ze svahu. No a potom něco se stalo a zahubilo je to jako kdyby všechny. Díváme se na fotky z té výpravy, vidíme třeba, to je právě jak se fotili ještě na ledu, na zamrzlém ledu řeky Lozvy, veselá nálada, vlevo je třeba ta Ludmila Dubininová, taková docela prostořeká dívka, trošku komplikovaná. Měli skvělou atmosféru, nebo panovala tam skvělá atmosféra, vypadalo to, že si všichni rozumí, ale měl to ten tragický konec. Tohle to je ten stan, když ho tedy našli pátrací skupiny, tedy proříznutý zevnitř, neodešli tedy východem ze stanu, něco je muselo zaskočit, něco je muselo vyděsit, že se ani neoblékli, ale zas to nemuselo být tak strašlivý, protože teda se pohyboval kolem toho stanu. Takže asi medvěd, kdyby, nebo nějaká divá zvěř, by se dalo čekat, že teda proříznou stan a budou prchat, co nejvíc to půjde. Což se nestalo? Ten stan, to je záhada sama o sobě. Ona ho vlastně zkontrolovala ženština, která se jmenuje Henrietta Čurkinová. Ta jako první zjistila, že tam jsou řezy vedené zevnitř, což všechny šokovalo. To byl ta nejdivnější věc během toho vyšetřování. Vyšetřování proběhlo v tom roce 1959 s takovým neurčitým výsledkem. Výsledkem, nebo ta oficiální věta, to sdělení bylo, že je zabila spontánní síla, kterou nebyli schopni překonat. Což je takové všelijaké, pod tím si můžeme představit cokoliv. No a potom vlastně dlouhá léta se nedělo nic, nicméně ti baratelé, ti pozůstalí, rodinní příslušníci a fanoušci toho případu, protože to byla věc, která byla neslýchaná i v tom sovětském Rusku, se tím začali zajímat, zjišťovali další podrobnosti, no a celkem se toho podařilo získat za ty léta hodně. Já jsem se teda snažil shrnout ty základní věci v té původní knižce, která vyšla v roce 2017 u nás v České republice. Tam je vlastně popsaný veškerý ten příběh té výpravy, jak se dali dohromady, jak putovali a jak probíhalo to vyšetřování v tom roce 1959. Ovšem od toho roku 2017, a to jsme teď vlastně takřka v současnosti, se událo za ty 3-4 roky tolik věcí nových, které to úplně všechno staví na hlavu, že jsem se rozhodl napsat knížku další.
A ta shodou okolností tenhle týden putovala jako rukopis do nakladatelství, čili snad se objeví na pultech a možná příští rok na jaře pravděpodobně by se mohla objevit v knihkupectvích. A ta shrnuje ty aktuální novinky a o těch by mohl být tenhle ten pořad. Co se vlastně děje aktuálního nového? Přesně tak, to je jeden z hlavních důvodů, proč jsem vyrazil až do Zlína. Než se dostaneme k těm novým poznatkům, které píšeš v té knize, tak by mě zajímalo, já už jsem tady zmínil medvěda, už jsem tady zmínil nějaké možnosti, že zešíleli. Těch hypotéz, co se mohlo stát, je 10, 15? No, je to tak, že jich bylo před rokem ještě vydováno asi 75. A dnes, nebo tento rok bylo oficiálně oznámeno, Jurij Kuncevič, prezident nadace biatlonové výpravy, oznámil, že jich je více než 100. Čili ty teorie bobtnají, kynou je stále víc a víc, lidi přicházejí s různými řešeními. Některá jsou šílená, bláznivá, ale některá mají jako reálný základ a jsou pravděpodobná. Čili ty novinky jsou i o těch nových teoriích, které mají svoji logiku a mohlo se to tak stát. Než se pustíme do těch nových informací, můžeme aspoň ty základní, které jsme dřenili na Králově holi, když tak nám byla zima, můžeme je aspoň vyjmenovat, co teda, ono, já teda musím říct, každá z těch hypotéz, kterou jsem slyšel, má jednu podstatnou nevýhodu, že každá má jeden nevyvratitelný důvod, proč nemůže být pravdivá. To je právě na tom případu možná to nejzajímavější, že když se do něj ponoříte, hledáte všechny možné zajímavosti, podrobnosti o tom případu a třeba i tu jednu vymazlenou teorii, nebo tu hypotézu, správně řečeno, tu hypotézu, jako kdyby přijmete za svou, tak nikdy nevysvětluje všechno, vždycky tam něco, co to úplně rozbourává nakonec. Čili ať si vymyslíte cokoliv, tak na základě těch faktů, která o tom případu víme, tak nikdy to nesedí. Nikdy to stoprocentně prostě nesedí. Hovoří se hodně často o tom, že to byla nějaká nepovedená akce armády, kdy tam probíhal nějaký nějaký vojenský test, tak hovoří se i o jaderném testu, nejčastěji o pádu nějaké rakety, kdy to mělo nějaké následky, to je jedna z možností, čili armádní verze. Mluví se o tom, že je pobyla skupina buď řekněme lidí, kteří tam byl trestanecký tábor, takzvaný Ivdellak, kde bylo nějakých 22 tisíc vězňů. Ono to vypadá jako úplná pustina, ale vlastně pod těmi horami byly rozsáhlé lesy, v kterých pracovali lidé v táborech nápravných, těch 22 tisíc vězňů. A sem tam někdo utekl, byť v té době, konkrétní době, nebyl evidován žádný útěk. A ty dozorci sem tam prostě pořádali takové ty hony na ně. Čili možná to byl nějaký nepovedený hon na ty trestance, možná to byl nějaký kiks lovců, hledačů zlata. Mluví se o tom, že tam byl Yeti. Na jednom z těch snímků z Krivoničenkova fotoaparátu je vidět postava taková rozmazaná, která připomíná sněžného muže, což bylo v těch 50. letech mimochodem velmi populární téma, to je další z teorií. Nějaké zvíře, že je zahubilo, mluvil si tady o medvědovi, to má třeba zase ale, že medvěd jako kdyby tou tlapou s těmi drápy fackuje obecně, čili oni by měli na sobě ty obrovský drápance, což neměli. Že je rošlapal los, což je jedna z nových teorií, že je napadl rosomák, což je taky jedna z nových teorií. Milostné pletky tam mohly být také. Byly tam dvě dívky, bylo tam původně 8 mladých mužů, jeden se tady oddělil kvůli nemoci, čili ten jediný přežil. Jediný přežil, Jurij Judin. Mohl tam dojít nějakým třenicím milostným. Jo? Byla tam dívka, která se jmenovala Zinaida Kolmogorová, ta byla velmi oblíbená v každém kolektivu. Byl do ní údajně zamilován Igor Dyatlov, to byl vlastně organizátor té hlavní výpravy, ale ona tu jeho lásku údajně příliš neopětovala. A byl tam nový člověk, Semyon Zolotaryov, válečný veterán, ten byl teda o hodně starší než oni, přibližně o 18-17 let, měl 38, jako kdyby do toho kolektivu nezapadal, byl tam na poslední chvíli a to byl údajně velký svůdce žen, milovník, no a šušká se, nebo ty badatelé tak nějak si říkají, že byl to možná právě on, který způsobil nějaký milostný rozkol a došlo tam k masakru, kdy se navzájem pozabíjeli. Divný je, že se pozabíjeli jako kdyby všichni, jo, to zas to takhle nesedí. Další teorie, politické třenice, pád amerického špionážního balónu.
ať si člověk vzpomene na jakoukoliv šílenost, tak to tam je propad do nějaké jiné dimenze, jo? Tajné síly, zlatá baba třeba, nebo... Mně se líbila ta podivná záře, která se prý objevila i nad těmi pátračskými skupinami, divný světlo, který dokonce je snad se toho hledači obávali, toho podivného jevu. Co to bylo? Nemohlo to taky mít něco společného? Přesně tak. Spekuluje se právě i o UFO, mimozemské návštěvě. A několik výprav, Blinovova výprava, to je vlastně jejich kamarádi z UPI, z vysoké školy, ti viděli nad těmi horami taky létat světla. Manciové, místní domorodci, dokonce ty světla nakreslili, popsali, jak se tam pohybovali nad tou oblastí. A co je nejzajímavější, ty světla, nebo to jedno světlo, viděli i ti vyšetřovatelé, kteří tam vlastně ty následující 3 měsíce byli. A je to zaprotokolováno, je to popsáno, jak se to pohybovalo. I ti vyšetřovatelé z toho měli šílený vítr, měli strach, báli se. Vlastně posílali radiogram do ústředí, ať jim vysvětlí, co to znamená. Z ústředí potom přišla zpráva, že to je raketa R7, že se bát nemusí, že to je nějaký test. Což se později ukázalo, že to je nesmysl, že tam nesedí datumy. Tyhle světla je jedna z dalších dílčích záhad velikánských. Pojďme tohle se podívat snímek... na tenhle ten snímek. Jo. To je poslední snímek z fotoaparátu Krivonišenka, to je ten chlapík, co nejvíc fotil. A je to fotka, kdy mnozí říkali, ano, to jsou ta světla, to je to UFO, které přistává. Nicméně teď se nejvíc badatelé kloní k závěru, že to je nepovedené foto, kde je tam ještě ten oblouček vidět nalevo nahoře, že to je jako kdyby vyfocené omylem poslední fotka, která se nepovedla. Jako udělat si o tom obrázek můžete jakýkoliv. Badatelé zkoumají třeba, že to může být nějaký Tyrannosaurus tam vzadu, jo? Že to může být kometa, že to může být cokoliv, jo? Nebo vrah, který svítí baterkou. My nevíme samozřejmě, jestli tahle ta fotka, ať už úmyslně či omylem, byla pořízena vně stanu nebo uvnitř stanu. Protože pokud byla vně stanu, tak možná je zamířena k obloze. Pokud byla uvnitř stanu, tak to může být prakticky cokoliv, včetně něčeho, včetně třeba toho okamžiku toho prořezávání toho stanu, nedokážeme k tomu říct prakticky nic. Já, když se tady podívám ještě na další fotografii, která je zajímavá, tak tam je kroužek. Co je za kroužkováno? To patří právě k těm aktuálním novinkám. To je ten chlapík, který drží v ruce něco, to je Ortyukov. Velicí důstojník té skupiny, která vyhrabávala mrtvá těla z potoka. Dolů se radši moc nekoukejte, tam to není moc příjemné. Nicméně ten kroužek zaznamenává údajně zápisník, který držel jeden z těch mrtvých v tom potoce v ruce. A máme tady svědectví, a to svědectví právě je teď aktuální, Askinadziho, což je jeden z těch hledačů, který tvrdí, že ten Ortyukov, ten deník, vzal tomu mrtvému, prohlédl si ho a zjistil, že tam nic není napsané. Do toho deníku nebo hodně vkládalo badatelů naděje v to, že v tom deníku jsou nějaké zápisky, co se stalo po té, co opustili stan. Nicméně, jak podotkli někteří čeští badatelé, tak je docela nesmysl, aby ten Ortyukov deník, který ležel měsíc po toce, vzal a listoval v ním, protože by to byla totální kaše. Jo? Čili to je docela logický argument proti. Ale to už se dostáváme k těm dílčím novinkám. Já bych teda shodnul, co je nového. No, pojďme ještě, proberme si ještě, ať máme jasno tematicky, co všechno jsme ještě před novinkami nevěděli. Toto je fotografie, na které údajně by mohl být něco jako nějaký vojenský tank T-34, přesně něco tak. Takového. To patří do oblasti kuriozit, spíš takových perliček. Bartrop z facebookové skupiny Dyatlov Pass Incident, tak ten tvrdí, že by to mohl být jako kdyby schovaný tank, který má hlaveň trčící do prostoru, že tam operovala ruská armáda. Jako je to trošku přitažené za vlasy, nicméně takovýchhle různých hledačů zajímavostí je v tomhle případu celá řada. Jeden z nich je to takový až skoro démon, se jmenuje Valentin Děkterjov. To je chlapík, který hledá na fotkách úplně všechno možné. Dostaneme se k němu, našel tam, já nevím, tajnou vojenskou základnu, našel tam petroglyfy v lesích, jo, našel tam pomalu nějaké tváře koukající z houštin a tak dál. Ke všemu se dostaneme. Tak,
To je skála. Ano, to je jeho práce, nebo lepře řečeno, to je skála, kterou vyfotografovali fotka Dyatlovců, když putovali po řece Lozvě, to je ta bílá plocha dole, zasněžená. Vyfotili si skalní útvary a ten Dyktyarov, ten badatel ruský, současně říká, že na ní, na té skále, je jako kdyby nějaká mancijská postava a že to je vchod do tajné jeskyně, kterou oni vyrablovali a proto ti Mancijové je zmasakrovali. To je jedna z teorií. Ovšem, když s tím vystoupil v pořadu Na samom děle v ruské televizi, v překladu Skutečně, pořad, který se věnoval právě i té Dyatlovově výpravě, tak ho ostatní odborníci úplně rozcupovali, že to je nesmysl. On dokonce tady do té fotky tu postavu přimaloval sám. Čili je to takové postavené trošku na vodě. No. Já tady mám ještě jednu nachystanou. Ano, to je další teorie ze současnosti, že tu skupinu někdo sledoval. Vzadu vidíte v tom kroužku takový tmavý flek. Spekuluje se, že za nimi šla ještě nějaká postava, nějaký agresor a snažil se dostihnout a zabít nějakým způsobem. A nebo že jich bylo víc, než se uvádí. Což je taky možná verze, protože oficiálně jich bylo 9 po odpadnutí toho Judina, ale tvrdí se, že jich možná bylo 11 podle počtu lyží, podle svědectví zdravotní sestry, která vlastně v márnici přijímala těla, že jich bylo vícero. Jedna z novodobých teorií je, že tam byli dva lidé z prominentních rodin, kluk a holka, o které se právě ten Zoltarjov, o kterém byla řeč, ten válečný veterán, ten starší voják, staral, aby se jim nic nestalo. No a dokonce se před 10 lety, už v roce 2012, objevily fotky, 3 fotografie, na kterých jsou vidět další zmrzlí. Spekuluje se o takzvané druhé výpravě, kdy to mohli být právě tihleti dva, kteří s nimi šli a o kterých se nesmělo mluvit, ani v denících o nich nikdo nesměl psát, nesměli se fotografovat, byli tam navíc, byli to prominenti a taky asi zahynuli. Další story, další z možností. Tak, teď jsme se tedy asi prokousali tím, co znalci tohoto případu už vědí, respektive si mohli přečíst ve tvojí první knížce. Co tedy je novýho? Co je dál? Já si vzpomínám, když jsme spolu byli v těch Tatrách, tak si říkal, já teď něco píšu, ale nechtěl si za Boha prozradit, o co jde, já jsem to respektoval. Tak teď konečně nadchází ta chvíle, na kterou jsem se celou tu dobu těšil, že mi prozradíš, na co si přišel. No, já spíš to shromažďuju, snažím se to třídit, vybírat ty zajímavosti, ať je tam stovky, tisíce různých kuriozit. Lidi řvou proti sobě, jedna strana říká, bylo to tak, druhá bylo to jinak, jo, navzájem se přou, každý má své argumenty, své důkazy pro a proti. Nejdůležitější věcí, co se udála vlastně v té novodobé historii, je takzvaná exhumace Semiona Zoltarjova, toho nejtajuplnějšího člena výpravy, který byl pohřben na Ivanovském hřbitově v Jekaterinburgu. Zajímavé je, že není znám přesný datum kdy. A ještě zajímavější možná je, že on není uvedený v oficiálním seznamu pohřbených na tom hřbitově, což zjistili pozůstalí v roce 2017. A rok na to se proto vypravila skupina vedená redaktory Komsomolské pravdy, což je jeden z nejčtenějších ruských deníků, kteří se právě touhletou záhadou zabývá, plus si pozvali význačného patologa, jehož jméno zatím neprozradili, doktorku Galinu Sazonovou a rozhodli se exhumovat a ten hrob rozkopat, zjistit, jak to s tím Zoltarjovem skutečně bylo. No a došlo k tomu, že se vydali na ten hrob, měli samozřejmě povolení od starosty, od hřbitovní správy a vykopali a nevykopali zinkovou rakev, jak se původně předpokládalo, že byl ten Zoltarjov pohřbený v zinkové rakvi, protože někteří ti mrtví měli údajně divnou barvu kůže a ti, co je vlastně jako kdyby převáželi, měli z toho strach, že jsou infekční, tak ho měli ho pohřbít zinkové rakvy. Nicméně vykopány byly zbytky dřevěné rakve a našly se také kosti. Našly se kosti, našla se lebka a teď došlo k porovnávání té lebky s fotografiemi Zoltarjova, kterých bylo vícero. To je takzvaného kubického porovnávací metoda, kdy ten šéf toho novodobého toho exhumování provedl porovnání a zjistil, že se ta lebka i ten Zoltarjov na těch fotografiích z roku 59 naprosto shodují, že tam je naprostá shoda. Zkoumali tu lebku dál, zjistili zajímavé věci, že jí třeba chybí zub, což nebylo
uvedeno v piterní zprávě, že má velice zajímavou korunku vzadu, která připomínala jako kdyby skrýž, což se okamžitě se toho chytla média, že to byl nějaký pašerák tajných dokumentů a tak dále. Zjistili, že má na noze na jedné kosti kostní mozol, že mohl být buď zraněn nebo dokonce postřelen. A zjistilo se, a to bylo taky velmi zajímavé, že byl zabit dvěma rázy. Původně se myslelo, ten patolog, co zkoumal těla v roce 59, tak uvedl, že byli zabití jedním rázem, ty žebra, že byly rozdrcené, zrovna tenhle měl ty žebra velmi zničené, a teď se zjistilo, že to byly dva, minimálně dva rázy. Tak to byla první zjištění. Nejvíce se čekalo na test DNA. Oni zkontaktovali Tatianu Skulbery, sestru toho Semjena Zoltareva, odebrali DNA, z těch kostí a genetik Alexej Garkovenko zjistil čtyři neschody, což znamenalo, že se to neschoduje, že zkrátka dobře v tom hrobě neleží Semjon Zoltarjov, navzdory tomu, že podle suspendování té lebky je to on. Čili média dostala senzační zprávu, že to je i není pravda, takové něco mezi. Byl to chaos, jo? Protože DNA se nemýlí, to je celkem jasná věc, a ta porovnávací kubického metoda by měla být také v pořádku. Takže jinými slovy, nebyl to on, ale byl si dokonale podobný. Přesně tak, zmatek nad zmatek. Proto ta expertní skupina si vyžádala druhý test DNA, tentokrát u samotného ruského ministerstva zdravotnictví, u největší kapacity, která v Rusku existuje, ten chlapík se jmenuje Pavel Ivanov, provedl druhý test a zjistil, že na 99,84% je to Zoltarjov. A strašně sepsul toho dřívějšího kolegu, že je to úplný břídil a nemehlo a že právě kvůli němu dochází k těm zmatkům v těch soudních případech, že by si neměl vůbec dovolit jako pracovat v tomhle oboru, že to udělal špatně a že udělal chybu. Jo? Tak to bylo nové zjištění. Čili se zjistilo, že to byl. Byl to on, vypadal jako on, ale hned v tu chvíli, jak se tyhle ty fakta zveřejňovaly, vyskočily nové baratele s novým zjištěním, že to mohl být bratr toho Zoltarjova, který se jmenuje Nikolaj a údajně kolaboroval s Němci za druhé světové války. A právě proto se vyměnili, měli jinačí identitu, čili ten Semjon mohl přežít a ten Nikolaj mohl být jako kdyby zahuben. A rázem i ten Pavel Ivanov, ten genetik, připustil, že pokud to byli bratři, tak není schopen rozeznat, jestli ta DNA patří jemu nebo tomu bratrovi, což je nerozpoznatelné údajně podle lékařů. Čili chaos trvá, i když se zjistilo, že to byla pravděpodobně, buď to byl ten Semjon, anebo to byl jeho bratr. To bylo první zjištění, čili rozkopávání hrobu, mediálně velmi populární téma, kopáči rozkopávající hrob, který byl mimochodem zavalený balvany, což je taková nejenom ruská specialita, kdy je to jako kdyby ochrana proti těm mrtvým, nebo lépe řečeno nemrtvým, jo? To možná jadavý. Jako... Jedna z věcí, kterou jsme i tady na kanále už několikrát probírali. Dokonce na Slovensku v roce 1991 se ještě pohřbívalo na některých místech tak, že se ten hrob posypával makem, aby údajně ti nemrtví se museli zaměstnávat počítáním těch zrníček a nemohli útočit na živé. Jo? To je taková spíš perlička. Takže to je první nejdůležitější věc, která se udála v tom novodobém vyšetřování. A co se týče novodobého vyšetřování, tak dokonce se bylo obnoveno. Po těch 60 letech se ta ruská generální prokuratura rozhodla, že obnoví vyšetřování, protože ten tlak veřejnosti byl obrovský, ti pozůstalí na ně tlačili. V roce 2015 začalo přezkoumávání toho původního šetření a v roce 2019 bylo obnoveno nové vyšetřování. Přišel s tím zástupce generální prokuratury Alexander Kurenoj, v tom Sverdlovsku se tomu věnoval Andrej Kuriakov, zástupce zase generální prokuratury pro tu danou oblast, a rozjeli to ve velkém. Bohužel z těch 100 možností, co je mohlo zahubit, si vybrali jenom 3. Oni řekli, že nenašli tam žádné kriminální motivy, že to mohla být buď, a teď cituju, že to mohla být buď lavina, posunutí těžké sněhové desky, anebo uragán. 3 možnosti. No. Pozůstalí nad tím pokrčili rameny, těšili se, co z toho vyleze, z toho vyšetřování. Vylezlo z toho po roce konečné řešení, že je zahubila lavina a zahubil je mráz. Lavina, ta sněhová deska, že částečně zavalila stan, oni byli těžce zranění, uprchli zhruba 50 metrů dolů po svahu k kamennému valu
A protože byla tma, nedokázali se vrátit, podle těch vyšetřovatelů viděli maximálně do vzdálenosti 16 metrů, tak putovali dál k lesu, kde tušili nějakou větší bezpečí, a v tom lese, jako kdyby se snažili rozdělat oheň a bivakovat tam, což se jim nepovedlo, potom putovali zase zpátky na sever, do kopce k tomu stanu, kde umrzli. To byla ta oficiální verze teď z toho roku 2020. A zvedla se vlna obrovského nesouhlasu mezi těmi pozůstalými. Všichni řvali, proč jste zkoumali jenom ty tři možnosti, když je jich dalších 97. Teď tam nesedělo, ten svah má velice nízký sklon, čili existovala... Lavina na něm je přeci jenom čím, přesně vím, co, na co narážíš, že čím menší sklon, tím menší pravděpodobnost, že ta lavina skutečně ujede. A nebyli to žádní zelenáči, všichni teda ne, tak jako těžko asi usoudit, že by se utábořili na lavinovém svahu, což se teda evidentně neutábořili. Neutábořili, důležité jsou tam stopy, které vedou v jedné přímce dolů, čili tam není žádné zmatené hledání, to tam zaznamenáno nebylo. Zbytky laviny, v podstatě ty experti lavinoví v tom 59. roce, a že jich tam bylo, žádnou lavinu nenašli, nicméně ti vyšetřovatelé v tom roce 2020 to uzavřeli, basta fidli, je to hotovo. Ten případ toho vyšetřování měl skandální dozvuky, kdy ten chlapík, ten Andrej Kurjakov z té svedlovské prokuratury, se zjistilo, že nejenom, že vyhlásil nelegálně tiskovou konferenci, na kterou neměl nárok ji vyhlásit, jako co se týče svého úřadu, ale dokonce všechno, co zjistil, použil na svoji diplomovou práci, že to vlastně dělal kvůli tomu, aby měl diplom, a že díky tomu případu posunul i svoji manželku v prokuratuře nahoru. Čili jednal vlastně na vlastní triko, což když zjistili jeho nadřízení, tak ho vyhodili, nekompromisně dostal padáka, jeho manželka byla taky suspendována, čili tohle je skandální dozvuk. No a člověk si říká, když se dějou takovéhle věci v současnosti, co se asi dělo v tom roce 1959 v té komunistické éře, jo, že to pravděpodobně taky nebylo úplně nejčistší. Tak, to je aktuální věc, to novodobé vyšetřování, které skončilo s jasným výsledkem, že to byla lavina a ztráta orientace. Nevysvětluje spoustu věcí, včetně těžkých zranění, proč by se tahli kilometr a půl sněhem s těžce zraněnými, mimochodem žádné stopy tam nebyly, nějakých saní nebo tak. Našla se hůlka, která byla vyfocená jednak členy výpravy, jednak vyšetřovateli, která zůstala stát, lavina ji neschodila. Vyšetřování to novodobé skončilo spíš fiaskem. Vrátila se k němu skupina nebo dvojice švýcarských vysokoškolských profesorů, a to v roce 2021, čili letos. To je aktuální věc. Jmenují se Johan Gaune a Alexander Puzrin, kteří vypracovali vědeckou studii, která jako kdyby obhajovala tu teorii laviny. Oni, a to jim nutno přičíst k dobru, si zpracovali veškeré údaje o meteorologické situaci v tom daném datu a na tom daném místě, a zjistili, že tam došlo k sérii několika velice vzácných jevů, kdy ten sníh se tam v průběhu těch minulých týdnů a dnů vrstvil takovým způsobem, že tam vznikly dvě vrstvy, mezi kterými byla jedna tenká vrstvička, a bylo možné, že se ta jedna deska, ta jedna vrstva sněhu posunula po té druhé. A to díky tomu, že oni se utábořili přesně na místě, kde to jako kdyby tím zářezem pro ten stan rozřízli tu vrstvu, a vlivem tomu, že tam vanul silný vítr katabatický, takzvaná bríza, tak se nakupl sníh nad nimi a celé se to posunulo. Zase ti Švýcaři mluvili o takzvané neviditelné sněhové desce, která neměla ten pravidelný lavinovitý kužel. Divné je, že to ty experti lavinoví v tom 59. roce viděli úplně jinak. Nicméně Švýcaři pracovali s touhle teorií, a co jim dobré přičíst k dobru, je, že to vzali vědecky. Tam je asi 50 odborných vzorců, co se týče tuhnutí sněhových vloček, vlivu teploty na jednu vrstvu, druhou vrstvu, jak se to po sobě pohybovalo, teď ty úhly. Člověk z toho není moc moudrý, nicméně si říká, to je vědecká kapacita, kdo tohle dal dohromady, ale má to své obrovské mouchy. Jak říkám, především se žádné zbytky laviny nenašly, ti pánové také nevysvětlují, co se stalo po tom opuštění stanu, proč prchali dolů a nahoru. Má to své minusy, no, zkrátka dobře. Zajímavé je, že oni pracovali, to je taková perlička, i s filmem Ledové království, s pohádkou, kdy je zaujala
jako kdyby zaujali pohyb toho sněhu v té pohádce, v tom animovaném filmu. A dokonce jeden z nich se vypravil do Hollywoodu a tam si vyžádal vlastně ty modely počítačové, jak oni pracovali ti filmaři s tím sněhem, s tou lavinou v tom sněhu a použil to do toho svého modelu, aby to podpořil tu svoji teorii. Kritici zase říkají, že to je vlastně, oni si nejdřív vybrali, co se stalo a teprve k tomu hledali důkazy, čili nebrali to objektivně, jako kdyby nedívali se na to nezávisle. Tolik švýcarská anabáze. Další nové věci, nové hypotézy. Už jsme tady některé zmínili. Není už jich dost, nebo nestačí 100, tak přibydou další. To je jedna z nich. Jedna z nich je rosomák, to je aktuální verze. Rosomák je zvíře, které se nebojí ani medvěda, ani smečky vlků. To je přitom takový metrový chlupatý tvor, takový v podstatě větší pes, neuvěřitelně žravý, steklý a drzý. A jedna z těch teorií mluví o tom, že on vnikl do toho jejich stanu, protože oni, a to je zaprotokolováno, našla se tam vepřová pečeně rozřezaná, čili asi právě večeřili, a že se vrhl do toho stanu a vypustil, jak se tomu říká, to pyžmo ze sebe, čili hrozný smrad. A oni, aby se dostali ven, rozřezali stan, uprchli, on tam zůstal a oni prchali po svahu a tak dále. Potíže v tom, že to maso, ta pečeně tam zůstala, on to nesežral, to je velké mínus téhle teorie. Zase ty podivná zranění, přetočení mrtvých těl podle posmrtvých skvrn, to taky nesedí pro tuhle teorii. Má to své pro i proti. Otrava metanolem. Další nová teorie, že oni byli ochlastové, že si vzali sebou spoustu pití a byl to závadný alkohol, který je otrávil částečně, čili oni neviděli, motali se tam. Je to jedna z možností, která je pravděpodobná, zase má to spoustu mínusů. Omyl dozorců z Gulagu. Skupina, která jako kdyby se tam toulala lovecká, viděli nějakých 9 lidí, mysleli si, že jsou to úplní vězni, začali po nich střílet a tak dále. Je to teorie, o které se v poslední době hodně mluvilo. Stejně tak, a to je taková perlička, gravitační porucha. S touhle teorií přišel petrohradský badatel German Erčenko a ten tvrdí, že tam došlo ke gravitační anomálii, kdy je to jako kdyby vytáhlo z toho stanu, vycuclo asi 2 metry nahoru a potom vodorovně letěli asi 1,5 km a spadli do lesa. To je jedna z teorií. Potíže v tom, že takováhle gravitační anomálie ve světě zaznamenaná není. Existuje ten oregonský vortex známý. Tak když si stoupnete vedle nějakého srázu skalnatého a měříte tam tu gravitační odchylku, je to vždycky maximálně do 1% a to se to prostě jenom trošičku zlomí. Aby se vznášela 70 kilová těla vysoko nad planinou a letala 1,5 km daleko, to ještě nikdo nikde neviděl. Takže zase další minusy. Arktická hysterie, že ti teda skáču jako do řeči. No ne, já koukám, že jsou samý praštěný teorie a když neobstojí, tak se vymyšlí ještě praštěnější. No, některé mají svoji logiku, jo. Třeba takový dozorce Benjamin Wierenhorns, ten tvrdil, že je viděl ty diatlovce, že s nimi dokonce mluvil a to na jiném místě, než byli oficiálně podle těch deníků, že se nacházeli, že je hostili Manciové, ti domorodci. Že tam s nimi pili, že je ti domorodci hostili jelení kýtou a že je pravděpodobně zabili, zmasakrovali. A že celé ten případ, ty deníky a ty fotografie, že to je zinscenované, že nikam vlastně do hor nešli. Zůstane jenom u těch domorodců, udělali si jenom nějaký krátký výlet po řece, tam, že se ty všechny fotografie nafotili, ale že ve skutečnosti k tomu, k té cestě nahoru nikdy nedošlo, že tam byli až poté, kým si dodatečně přemístěni. Třeba armádou, co já vím. No. Těchto je že se to narafičilo tak, aby to bylo záhadný. Záhadný. No, skočil jsem ti do řeči arktická hysterie. Arktická hysterie. To je věc, se kterou přišli do styku Pearyho muži, když vlastně putovali Arktidou na konci 19. století, nebo nechali se nést na těch krách k severnímu pólu, tak ti místní domorodci, ti aleuti, hlavně ženy, které tam byly vlastně osamocené, tak trpěly takovou jako kdyby ztrátou paměti, zmateným chováním, depresemi šílenými. No, ale do dneška ta arktická hysterie mnoha psychologii jako zpochybňována, že vůbec nic takového neexistuje, to je údajně vázáno na etnikum. I když bylo dokázáno, že se to mělo týkat i některých námořníků v těch severních krajích, kdy byli jako kdyby úplně mimo a dělali věci nepochopitelné.
a že spíš ti Píryho námořníci ty lidi, ty domorodky znásilňovali a proto měli deprese, je to takové zase postavené na vodě. No. Jakože že byli jako v tranzu nějakém zvláštním ty členové Dyatlovy expedice a dělali věci, o kterých nevěděli, co dělají. No. To je vlastně podstata té teorie. Musím říct, že nevím, co, nad čím hloubat dřív, ale napadá mě citát z filmu Vesničková středisková, co tam máš dál? No, jo, Jardo, je to i toho, to jsou tisíce věcí, které se k tomu případu váží, jako je to taková pestrá mozaika. Je dobrý se na to dívat, nazírat na to jako na celek. A když se do toho člověk ponoří, tak tam je takových i nesmyslů, i smyslů, jo, že to vlastně zapadá do sebe a potom to zase vede do slepé uličky. I čeští badatelé, a to musím připomenout, že skutečně ta česká badatelská obec je velmi široká a velmi fundovaná, se zapojili do diskuzí, co se tam mohlo stát v tom Úrale. U nás existuje, jednak máme nový web, který vlastně zprovoznil Jakub Wirth, Dyatlova výprava 1959, a jednak i nový facebookový profil, kde je asi nejlepší aktuální diskuze v českém jazyce a slovenském jazyce o této výpravě. Mimochodem, zrovna dneska, je to 6 hodin zpátky, aktuální novinka, Jana Kysová tam dávala zprávu o tom, že nějací výzkumníci s detektorem kovů našli u cedru, což je místo, kde byly nalezeni první mrtví, takže tam našli zbytky lyží a vázání, které patří jako kdyby vojákům ruské sovětské armády, které se používaly do roku 45. Jsou tam objeveny, byly tam objeveny části toho vázání, řemínky, a může to znamenat, že tam operovala sovětská armáda v tom místě. To je nejaktuálnější novinka, stará několik hodin. Takže ještě vlastně v roce 2021 se objevují věci, které se nevěděly. Přesně tak. Novinkou z letošního léta třeba je, že tam postavil chlapík, mám tady někde jeho jméno, 4metrový obelisk, takovou sochu, čímž trochu popudil ty pozůstalé, že tam vlastně stáví se pomníky na tom místě činu, 4metrovou skálu, takovou kamennou špici, kdy on tam spodobnil ty Dyatlovce, jak jeden leze nahoru, druhý padá po hlavě dolů a další jsou prorostlí skrz tu horninu. Tu sochu 4metrovou obrovskou tam terénním vozidlem dopravil, umístil, no a teď se lidi hádají, jestli je to vhodné nebo nevhodné na tom místě, jestli je to pietá, nebo už je to jenom takový Disneyland trošku. To je taky aktuální novinka z 30. června 2021. Ale zpátky k těm českým teoriím, skáču teda jak kamzík někde po horách, ale vraťme se ještě k těm teoriím české. QT, chlapík, který hodně přispíval do skupiny, která byla na webu ITT-HMI, blog.cz, který se jmenoval QT, tak ten tvrdil, že jednou z teorií mohlo být, že tam došlo k roztržení takzvaného modlitebního mlýnku. Na jedné z fotek je vidět taková plechová pixla, může to být právě buď nějaký modlitební mlýnek, nebo to se spíš o něm šušká, že to vypadá jako plechovka od sušenek. Ta jedna z dívek, Ludmila Dobinidová, ho takhle drží v náručí a ten QT spekuloval, že to možná je nějaký radioizotopový generátor, který oni testovali jako malý zdroj tepla pro další sovětské výpravy. A že se roztrhl, oni museli prchnout a že to vlastně byl základ všeho toho neštěstí. To je jedna z teorií, ta už je taky letitá, má tak 3-4 roky. Černodan, známý youtuber Dan Černý, tak ten tvrdí, že za vším může být žert, že jeden z těch členů výpravy Nikolaj Tybo Brynhol, takže ten uměle vytvářel atmosféru strachu z Yetiho, což byl fenomén, který se hodně probíhal v Rusku i ve světě na konci 50. let, že neustále o něm mluvil a že jakmile na úbočí té mrtvé hory odešel ze stanu, což se prokázalo, že on jediný nebo jeden ze dvou lidí, že měl boty na sobě, šel asi pravděpodobně na záchod, takže ten Dan Černý tvrdí, že mohl zařvat jako Yeti, zinscenovat nějaký útok, ostatní se vyděsili, utekli, než jim to stačilo vysvětlit, takže prchali dolů ze svahu a dole, že napadl živý los, který způsobil zranění těm dvěma, Zolotarigovi a Dubininové, rozdrtili jim hrudníky. Čili to bylo to spojení dvou fenoménů, toho strachu z neexistujícího tvora plus útok živého zvířete. Zas to má své mínusy, domorodní lovci z rodiny Ajmanů, kteří tam vlastně v okolí loví, říkají, že losy v zimě tak vysoko nikdy nevystupují, že jsou minimálně 20 km níže do údolí. Jo? Takže i tato teorie má své proti.
nepovedené vojenské cvičení, tvrdí Raj. Vlci, že to byli, to tvrdí Lukáš Ardon. Klukovská frajeřina, Lukáš Valtejsek. Strach ze zvuku, posunícího se sněhu, Janíčka Švehlová. Těch teorií, i těch českých, je celkem celá řádka. Dohromady, jak by bylo řečeno, jich je asi 100. Tak. Důležitá věc, ještě než se pustíme tady k volné debatě. Úplně ochraptělej. Já jsem tě nechtěl brzdit. Kilometr, no? Důležitá věc, knížku si odevzdal, ta možná ta 5 hodin stará zpráva v ní možná sice nebude, ovšem bude v ní to, co si tady na nás vychrlil, tak to tam bude, řekněme, trošku přehledně zpracováno, aby si každý mohl udělat obrázek sám, což já teda musím říct, četl jsem tu první, stejně tak není to jediné dílko, které jsem od tebe četl a musím uznat, Martin vás nebude přesvědčovat o své variantě, ke které přišel on, ale budete si tam muset s tím trošku vystačit sami a udělat si na to názor sami, což podle mě je naprosto nejlepší varianta v takovýchhle případech, kdy jedno nejpravděpodobnější řešení se nevyskytuje. Důležitá věc, kdy ta knížka, ta nová, kdy se objeví a jak se bude jmenovat? Měla by se jmenovat Dyatlova expedice, ještě překvapivější pokračování příběhu. No a kdy se objeví ty otázka, jestli se vůbec objeví? Já doufám, že ano. Já jsem ji tenhle týden v úterý odezdával do nakladatelství. No a vzhledem k tomu, že příprava knížky trvá řekněme 3/4 roku, než se dostane na pulty, tak jestli všechno dobře dopadne, a to ještě nemám žádné zprávy jako zpětné, tak by teoreticky na jaře se mohla objevit na pulty. Tak já samozřejmě se pokusím ještě najít nějakou vhodnou příležitost, aby jsme se zase tady nebo jinde setkali a případně ještě probrali zase, co je nového. Tohle berme takový, řekněme, startovní výstřel, protože záhady, které se stále vyvíjejí, tak těch není, takových příběhů není nikdy dost. Tudíž to je, teď jsem si popovídal s Martinem, co zajímalo mě, a zase moje oblíbená věta. Končím úvodní referát a otevírám diskuzi a pustíme se do toho, co byste rádi věděli vy. Tak, a já už tady začnu tak jako po očku nakukovat, co vlastně se všechno mohlo, co se všechno mohlo dít. Objevila se tady ještě, jak koukám na poslední zprávy, zabila je vakuová bomba. To je taky ještě jedna z teorií. Je to jedna z teorií, kdy tam došlo k výbuchu vakuové bomby, která zabíjí tlakem vzduchu. A ten patolog Boris Rozrožděný, který vlastně zkoumal těla v roce 1959, byl překvapený, že 200 těl té Ludmily Dubininové a Semiona Zoltareva měli rozdrcené hrudníky divným způsobem bez modřin. Když někomu praštíte do hrudníku, tak mu rozdrtíte žebra, ale kolem dokola jsou červené, rudé, modré modřiny. Tady to nebylo. Jedna ze spekulací byla, že byli těsně před smrtí zmrzlí, takže už tam nekolovala krev. Ale jedna z těch teorií byla taky, že je zabila nová zkoušená zbraň ruské armády, ta vakuová bomba, která skutečně existovala. Používali armádní složky nejenom v Rusku a je to reálná možnost. Mohlo se to stát. Pak tady padl dotaz, který jsem si myslel, že padne. Co si myslíš ty? Ano. Já jsem se snažil být co nejvíc nestraní, nebo bylo hezké se vždycky ponořit do té teorie a říct si, tak tomuhle věřím a teď co hovoří pro. A potom teď tomu nevěřím, co hovoří proti. Zajímavé bylo, že opravdu vždycky tam bylo zaplněna ta jedna kolonka i ta druhá, že nikdy neexistovalo jednoznačně nějaké pravdivé řešení. Já si osobně myslím, že tam došlo k nějaké kombinaci dvou nebo možná i tří jevů, které prolnuly, že nebyla ta jedna věc, která vlastně to celé by vysvětlila, ale dvě. A díky tomu vznikl chaos. A druhá věc je v tom, že v tom spisu, trestním spisu, který se našel, podle mě buď něco přibylo, anebo něco chybí. A díky tomu, že tam něco přibylo, nebo je popsáno jinak, než se to událo, je tady ten chaos, který to celý se to vlastně nedá, úplně. Nedá určit. Jo? Takže si myslím, že to byly dvě nebo více událostí prohnuté a chyba v tom zápisu. Jo? Ale co to bylo konkrétně? Hodně se přikláním k té armádní verzi. To je prokazatelné, že ta těla byla obrácena. Podle těch posmrtných skvrn
skvrny vznikají vždycky mezi tělem a zemí a oni je našli s těmi posmrtnými skvrnami nahoře. Čili někdo je po smrti ještě ta těla, některá těla otočil. To je prokazatelné, to je zaprotokolováno. Je prokazatelné, že je otočil někdo, nebo že je otočilo něco? Ufouní, jo, nebo z jiné dimenze nějaká ruka, která tam chňápla, tak je to možné. Nebo nějaký něco při tání sněhu, třeba, že je to mohlo pootočit. To se stalo asi u těch, kteří byli v tom potoce, kdy vlastně právě ta sněhová masa je otáčela. Tam paradoxně ty posmrtné skvrny byly hodně málo průkazné. Byly tam, myslím, u jednoho, u dvou, ale to otočení bylo hlavně u té trojice, která se snažila dostat zpátky nahoru ke stanu. To znamená Vjatlov, Zinaida Kolmogorová a tak dále. Čili ti byli skutečně obrácení. Snad prý byl ve výpravě ještě jeden fotoaparát, který se možná nenašel. Víme o tom něco? Zolotaryov, ten vojenský instruktor, měl na krku foťák, který byl těmi vyšetřovateli vyfocen na té mrtvole dole v údolí. A snímek nebo ten film z toho foťáku zmizel. Nikdo neví, co se s ním stalo. Spekulovalo se, že byl zničený. Je to asi 3 roky zpátky, kdy se byla fotografie hodně poničená, takové siluety, kdy se spekuluje, že by to mohl být právě snímek z toho foťáku, který se objevil, a že je na té fotce vrah. Že se po, já nevím, 57 letech objevila fotka vraha. Je to možné. Ten foťák, je to stále obestřené trošku rouškou tajemství. Tam s těmi snímky je to takové všelijaké, protože ten hlavní vyšetřovatel Lev Ivanov paradoxně nechal některé fotky vyvolat studenty, což je trošku do nebe volající, že to neudělala kriminalistická laboratoř. Možná se spekuluje, že to bylo někdy o víkendu, kdy byla zavřená, tak proto jeden z těch studentských pátračů se nabídl, že ty fotky vyvolá. A díky tomu také se tam později dostaly fotografie, které byly z jiných výprav. Proto vznikl další chaos i v těch snímcích. Lukáš Nýbult, trošku provokativně znějící dotaz. Ve stanu se taky našly věci, co nikomu z výpravy nepatřily. Jak to vysvětlíte? Našly se tam třeba takové ty onuce, omotávky kolem nohou, které podle třeba Judina jim skutečně nepatřily. Spekuluje se třeba, že tam byla i čokoláda a tak dál. Je to možné, že tam byla třeba skupina nějakých těch uprchlých trestanců nebo vojáků. Divné je, že se neztratily peníze, že tam zůstaly všechny cennosti. Zolotaryov tam měl třeba dluhopisy v hodnotě 12 měsíčních platů, že ty dívky zůstaly pany, jo, což taky hodně teorií staví na hlavu, že se jim v podstatě jako z tohohle pohledu nic nestalo, jo, nic nestratilo. Tak je to divné, že tam pak tato věc přibyla. No. Tak tedy na trestance to asi uprchlé nebo propuštěné, pronásledované, to asi nehodíme. Já teda, jenom jestli můj drobný postřeh, je třeba připomenout, že těch 9 nezemřelo ve stejný okamžik. A to můžeme mít za prokázané, že to nebyla vlastně jedna tragédie, jedna událost, jedno neštěstí, ale řekněme nějaká série událostí, kterým podléhali postupně a které se zřetězily. A teď si ovšem budeme muset vybrat, co, které z těch jevů. Já už si teda nejsem úplně jistý, jestli se dá něco nového, nějaká nová hypotéza k tomu jako vymyslet, protože tam už zaznělo prakticky úplně všechno. Někdy je fajn na to pohlížet právě tím pohledem laika, že všechny ty odborné věci hodíte za hlavu a říkáte si, no tak úplně selským rozumem to muselo být takhle a takhle. Takhle se třeba dá docela slušně vytvořit ta časová osa, kdy nejspíš nejprve zahynuli první dva pod tím cedrem, kteří se paradoxně snažili vylézt nahoru do koruny stromu. Oni totiž neměli na sobě oblečení. Tak se spekuluje, a teď už je to takřka bráno jako fakt, že z nich ti ostatní rozřezali, strhali oblečení, aby se sami zahřáli, a tím pádem ti první dva zůstali bez oblečení. Potom, že se hrabal nebo vyhrabali takzvaný záhrab, snažili se dostat jako kdyby pod sníh do takového iglu, a 3 z nich se poté vydali nahoru jako kdyby ke stanu, že se vrátí k těm věcem. Čili existuje i taková časová osa. Ta logika podle mě tam může pomoct právě třeba těm českým badatelům, nám, kteří máme k tomu místu, vzdálenou místu hodně daleko, můžeme bádat v této oblasti. I tady se dá nalézt něco úplně zásadního a podstatného. Jo? Potom padl tady dotaz na radiaci. Některé oděvy byly radioaktivní, to je pravda. Pravdou taky je, že někteří z těchto členů té výpravy, 2 z nich pracovali
na tajných vojenských projektech, kdy s tou radioaktivitou, s likvidací jaderné havárie, kdy prostě s radioaktivitou přišli do styku a je možné, že ten svetr a tuším, že kalhoty, že už si nesli sebou radioaktivní. Že zase druhá věc divná, že ti inspektoři, kteří přišli na místo činu u té pustiny, sebou míry Geigerovy počítače. Což se teda obvykle, když se stane nějaký kriminální čin, tak se to neděje. Takže oni zkoumali radioaktivitu, jo? A proč, jo? Jasně, jdete hledat ztracenou výpravu, vemte s sebou Geigera. No, divná věc. Jedna z těch teorií tam mluví o tom, že nad nimi havarovalo nebo vypustilo do ovzduší nějakou kapalinu letadlo Antonov, radioaktivní, že to byl nějaký kiks, a že oni se do toho připletli, tím pádem se rozjela ta akce, to neštěstí, a ti inspektoři právě hledali jako kdyby souvislost mezi tím spadlým radioaktivním tou tekutinou a tou tragédií, jo? Čili i tohle je provázáno. Tak já se podívám další, je tady jeden hlas pro ufony, já teda musím říct, mě jakožto sice kriticky uvažujícímu, nebo snažím se, se mi tam hrozně líbí ta teorie toho, ty pozorované světla na té obloze, který nikdo nevysvětlil. Já si myslím, že tam je fajn ten moment, že to je hlášení, které přišlo přímo od těch záchranných týmů a že to potom vlastně tak jako podivně vyšumělo. Tak to jako zdůvodnili něčím úplně jiným, co to být nemohlo. Oni tvrdí, že to byla mlha, že tam letěl vrtulník se světlem a že to halo, jak se tvořilo takové to kruhové. Že to byl vrtulník, z kterého oni vystřelili světlici. A že to bylo ten světelný jev, jo. Je to možný? Není to možný, otázka. Zaprotokolovány byly kresby mancí u těch domorodců, kteří ty světla přímo nakreslili, jak to vypadalo, a právě ty kresbičky zmizely z toho trestního spisu. Nejsou tam dneska. Jinak ta záhada toho trestního spisu je docela zajímavá. Zase ten kontroverzní ruský badatel, ten Dikteriov, ten tvrdí, že ten spis nabobtnal, že má daleko více stran dnes. Zajímavé je, že je nadepsán jiným datumem, než vlastně začalo oficiální vyšetřování toho případu. Tam je tuším, že 6. února, že to všechno odstartovalo, že měl být zahájen to vyšetřování, přičemž oni ještě je nenašli 6. února. Čili zase je to dáváno do spojitosti, že ten vyšetřovatel měl plnou hlavu jiného případu, nějakého občana Rébu, a že si to propojil, prohodil, dal tam mylné datum. Ale ten trestní spis je zajímavý tím, že tam je jiné špatné datum zahájení trestního řízení, nemá to registrační číslo, jsou tam podivnosti. Ten hlavní vyšetřovatel je tam uváděný nejenom jako vyšetřovatel, i jako svědek, což nesmí být ani dnes, ani tehdy. Matky, chaos. Tam mě možná přijde jako zajímavý přípodotek, že bychom možná, nebo že by někdo možná mohl té záhadě přijít trochu víc na kloub, ne přímo k tomu, co se dělo na místě, ale vzhledem k tomu, co se dělo potom, co vlastně, že zrovna zmizely ty nákresy, jo, jakože můžeme hledat příčinnou souvislost, ještě jít na to z tohohle směru. A to by potom spíš jako kdyby ten důvod toho, té zkázy byl v tom, že to zatím je, řekněme, ta armáda nebo nějaké státní složky a snažili se to jako kdyby ututlat. Je to jedna z možností. A když se to nedalo ututlat, tak tradiční nebo předchůdkyně současný ruský maskirovky, prostě totální chaos. Zamíchat pravdivé informace, rozředit je nepravdivýma a postavit je co do uvozovkách relevance pro veřejnost na úplně stejnou úroveň a teď už tam tu pravdu nikdo vůbec nenajde. Tyhle zmatky, to je přímo typický pro tenhle příklad, že si říkáte, to není ta německá důkladnost, fest, je to takhle. Tam zjistíte, že je nějaký fakt a potom, když se do toho ponoříte, tak je to rozporovaný asi 17krát. Jo? Třeba si teď tvrdilo, nebo v roce 2015 se zjistilo, že existuje člověk v Izraeli, který údajně celý ten masakr přežil, jeden z těch diatlovců, a že ten příběh popsal v nějakých izraelských novinách. Tak velikánský halo, ty toho člověka scháněli, podařilo se ho sehnat do pořadu zase na samom díle, skutečně. A on tam přišel takový stařík a říká, já jsem si to všechno vymyslel, to bylo jako napůl fikce v těch novinách. A všichni si mysleli do té doby, že to je pravda, a on vlastně vyjádřil akorát nějakou svoji literární jako touhu
popsat, co se tam tehdy dělo z vlastního pohledu. Pavel Amnuel se jmenoval ten chlapík. Mimochodem, v Sedmičce pionýrů mu vyšel román u nás v 80. letech Výš než pojí oblaka. Zajímavý člověk. No a ještě jednou, ti baratelé se podivovali nebo nevěřili tomu tiskání, protože on tam popisuje, že měli čokoládu, že ten dotyčný, co se ten Izrael zjevil, že přežil díky čokoládě, a ten Kuncevič, ředitel nadace, tvrdil, žádná čokoláda tam nebyla, a měl pravdu. Ještě jedna věc, kterou bychom neměli opominout, součástí toho vyšetřování, toho zkoumání, toho bádání, jsou ti domorodci. Jedna teorie, říkali jim, ať tam nechoděj, jiná teorie, dostali se s nimi nějak do křížku a zavraždili je ti místní. Když by ses měl vyjádřit právě k těm domorodcům, k těm Mansiům, jakou oni v tom hráli nebo mohli hrát roli, jak bys viděl tu jejich úlohu? Taky, zase to mám jenom zprostředkovaně, nicméně hodně věřím třeba tomu Juriji Kuncevičovi, řediteli nadace Diatlovy výpravy, který o nich má to nejlepší mínění, že jsou milí, přátelští, že vycházejí vstříc cestovatelům, hostí je a tak dál. Na druhou stranu, když se řešil právě v televizi, v té jedné show, konflikt mezi ten Věren Honc, ten bývalý dozorce z toho lágru, který tvrdil, že viděl Diatlovce u těch Mansiů a že je zabili Mansiové, tak jeden z těch Aniamů, to je vlastně rod mansijský, který má loviště v okolí té Mrtvé hory, tak tvrdil, to je nesmysl, my jsme tam nebyli a tak dále. A všichni byli napojeni na detektor lži a ten detektor mu dal zapravdu tomu mansijskému lovci. Jo? Nicméně padla tam na konci otázka, jestli mohli ti domorodci ublížit těm Diatlovcům, a to už ten detektor lži řval, že ten domorodec nemluví pravdu. Čili zase je to takové, mohli to být a nemuseli. No. A to je na tom případě Diatlovovy výpravy to nejzajímavější. Že je toho prostě tolik, navzájem se to vylučuje. My jsme tady řekl bych tak možná zlomek desetinu, dvacetinu toho, co o tom šlo říct. Takže, dámy a pánové, já vám doporučím knihu Martina Lavaje, jednak Kdo zavraždil účastníky Diatlovovy expedice, kde se dočtete to základní, vyšlo dokonce dvakrát, je ve standardních knihkupectvích, i tady koukám vydání tedy pro levné knihy, takže dá se sehnat. Je tam toho hodně, pokud vás tenhle ten případ zaujal, tak pokud nechcete čekat, můžete se zabádat sami. Výchozích materiálů pro to, abyste si uvařili svoje mozkovny při hledání té nejlepší varianty nebo té varianty, která nebude odporovat žádným známým faktům nebo domnělým faktům, protože co už tam rozlišit. Takže to můžete hned, no a já se budu za pár měsíců těšit, že si zalistuju i v těch novinkách, ale no, nevím, jak to dopadne, pravda je někde tam venku. Dámy a pánové, děkuju Martinu Lavajovi, že mě přijal jako hosta tady s technikou, že se podělil o nejnovější informace, protože já třeba, a to si říkám, že tyhle věci sleduju, jsem vůbec neměl tušení, že se v tom zase objevují zase až takový nový a nový věci. Děkuji vám za pozornost. Je vás tady dneska víc než 1700, to nás těší. Díky za donaty, nestačil jsem je úplně sledovat, mám tady svou polní techniku, takže jsem úplně nestíhal sledovat úplně všechno. No a budu se těšit zase někdy příště s Martinem, samozřejmě vypravíme se spolu. Neříkám, že to teda bude až tam teda do té hrozný zimy na té Sibiři, ale máme určité plány, určité úmysly a jednu záhadu před rozluštěním, že jo? Takže to. No a pokud jde o co se bude dít tady dál na kanálu, předpokládám, že v úterý večer v 10, výjimečně v úterý, bychom dali nějaký to povídání, kde si budete klást otázky vy, protože v nadcházejících týdnech to z technických důvodů nebudu schopen provést a nechci vás nechat dlouho čekat, stejně tak vám taky povím, co se bude na tomhle kanále dít v následujících týdnech, protože bude léto. Léto je, užívejte ho, mějte se pěkně a někdy zase budu se těšit. Dobrou noc. Jardo, díky. Naschle.